Majorka, česky též Malorka, je ostrov náležící Španělsku. Je největším nejen z Baleárských ostrovů, ale také z celého Španělska. Leží v západní části Středozemního moře. Takový chýč s výhledem na moře. To mám přiblížený. Rozloha ostrova činí 3648 km², je 110 km dlouhý a 60 až 90 km široký. Dračí jeskyně je krasová jeskyně, která patří k největším z více než 350 objevených jeskyní na ostrově a také k nejkrásnějším a nejzajímavějším. Pro velký zájem musí většina návštěvníků na prohlídku čekat. Čekání jim zpříjemní zahrada před jeskyní se středomořskými rostlinami. Do jeskyně se sestupuje přes jeskyni Luise Armanda a další nesou název Černá, Bílá a Ludvíka Salvátora. Má 12 sálů. Tisíce visících krápníků, rostoucích od země nahoru i ze stropů dolů, krápníky v podobě sloupů, od nejtenčích jehel po mohutné útvary, zaujmou nejednoho návštěvníka. Podzemní jezero Martel se svojí délkou 177 metrů a šířkou 30 metrů patří k největším v Evropě. Za zhlédnutí rovněž stojí představení, kdy diváci sedí v amfiteátru v úplné tmě a sledují malý komorní orchestr, plavoucí se po člunu. Porto Cristo, městečko se 7300 obyvateli, se nachází 13 kilometrů východně od Manacoru. Díky půlkruhové zátoce s přístavem, na němž se pohupují malorské čluny a jachty, je hezké již na první pohled. Dnes je známé hlavně díky největším krápníkovým jeskyním na ostrově. Cap de Pera je historické městečko s 3500 obyvateli. Jeho korunou je hrad, který je nejzachovalejším a největším na celém ostrově.
Masivní obranné hradby, po nichž se dá bezpečně procházet, obepínaly ve 14. století celou tehdejší Kapdeperu, včetně kostela, měšťanských domů i vojenských ubytoven. Při dobré viditelnosti se dá dohlédnout až na 75 kilometrů vzdálený sousední ostrov Menorca. Město Manacor leží asi 47 kilometrů východně od Palmy de Mallorca. Perly, které se zde vyrábějí, se proslavily na celém světě. Návštěvníci mohou vidět výrobu tohoto skvostu přímo v továrně. Ariany je vesnička s 920 obyvateli, ležící 2,5 kilometrů severně od městečka Petra. Středem obce je malebný kostel s rozkvetlou zahradou a nádherným výhledem do okolí. Polencia Club Resort se nachází na pobřeží Malorského zálivu Polenca, hned vedle pláže Can Capdebou. Tak tady jsme mohli bydlet, ale nebydlíme. Příště. V okruhu asi 5 kilometrů najdete města Port de Polenca a Alcúdia. Vyhlídková plošina Mirador se nachází na protáhlém, úzkém a strmém poloostrově Formentor.
Z průsmyku, kde se vyhlídková plošina nachází, se nám naskýtá nádherný výhled na poloostrov a také fotogenický, skalnatý ostrůvek Eskolomer. Jsou to 200 metrů vysoké útesy, strmě spadající do moře. Městečko Port de Pollença se nachází na severovýchodě Malorky. Je zde nejkrásnější promenáda na celém ostrově. Teplá? Trošku menší vlny než má. Algaida je největší obcí ve vnitrozemské nížině Pla se 4,5 tisíci obyvateli. Tato nejstarší sklárna na ostrově byla založena již v roce 1719. Můžeme zde vidět skláře přímo při práci. Součástí sklárny je malé muzeum skla, které vystavuje staré i nové exponáty. Jediná tabulová hora na Malorce je se svými 542 metry nejvyšším vrcholkem nížiny Plá. Horská silnice vede nejprve ke klášteru Santuari de Nostra Señora de Gracia, nejníže položenému z celkem 3 klášterů. Přibližně o kilometr výše najdeme poustevnu Santuari de Sant Honorat, která byla založena koncem 14. století a dodnes v ní žijí mniši. Na vrcholku sice stožáry radarů poněkud pokazí první dojem, ten se však rázem napraví, díky nádhernému výhledu z terasy kláštera Santuari de Nostra Señora de Cura.
Tento klášter je ze 3 zmíněných klášterů historicky nejvýznamnější. Klášter je také zajímavý tím, že se sem v roce 1263 uchýlil Ramon Llull, který se údajně na základě vidění zřekl rozmařilého života u královského dvora. Llull napsal 265 děl, většinu z nich v katalánštině, která se tak stala literárním jazykem. Bádal, vyučoval a věnoval se misionářské činnosti po celém světě. Z Temné hory se nabízí rozhled téměř po celém ostrově. Letovisko Cala Figuera se nachází asi 5 kilometrů jihovýchodně od města Santanyí. Není zde sice žádná pláž, za to tu však mají nejromantičtější rybářský přístav na ostrově. Já budu to počítat, jo. Tak odtud jsme přijeli. Tohle nás čeká. Klášter Santuari de Llull je duchovním centrem ostrova Mallorca. Nachází se v jeho severozápadní části, v nadmořské výšce okolo 525 metrů, v horském údolí pohoří Sierra de Tramuntana. Byl založen ve 13. století. Klášterní komplex je poměrně rozlehlý a tvoří jej několik budov a nádvoří. Křesťanské poutní místo se z Lluku stalo po dobytí Mallorky katalánskými vojsky. První zmínky pochází z roku 1246.
Podle pověsti našel mladý pastýř v místních lesích sošku Madony a odnesl ji do kostela ve vesnici Escorca, odkud několikrát záhadně zmizela a byla vždy znovu nalezena v luku. Díky této příhodě tady vznikla nejprve poustevna, poté kaple, kostel a nakonec celý klášter, do kterého míří tisíce poutníků, aby na vlastní oči spatřili sošku Černé Madony, známé jako La Moreneta. K rozervanému ústí divokého koryta řeky Torrent de Pareis, do malebné osady Sacalobra, se dá dostat 3 způsoby, z nichž každý je úchvatný. Lodí, která vyráží z přístavu Port de Soler, podél obrovských rozeklaných útesů je to hodinový výlet. Druhou variantou je více než 6hodinová náročná horská túra kanionem v údolí řeky. A třetí možností je jízda autem 14kilometrovou horskou silnicí, která v šílených serpentinách překonává více než 800metrový výškový rozdíl. Z osady vede stezka pro pěší 2 tunely o délce 200 metrů, které byly vyhloubeny rozšířením původních štěrbin do kanionu Torrent de Pareis, nazývaného též Torrent de Parlos, česky také dvojčata. V místě, kde kanion ústí do moře, se nachází oblázková pláž. V letní sezóně sem každý den míří stovky turistů a pláž bývá přelidněná. Klidné koupání je zde možné prakticky jen časně z rána. Naopak, v letních večerech se kanion mění v koncertní síň. Tohle až uvidí maminka, tak nám dá
Soler je historické městečko se 14 000 obyvateli. Rozprostírá se v prosluněném údolí, obehnaném horským masivem Serra del Fabbia. Centrum města tvoří staré, úzké uličky, pocházející z maurského období. Strmé svahy jsou tvořeny terasami, porostlými citrusy. Dopravu po městě a do 5 kilometrů vzdáleného přístavu Port de Soler zajišťuje tramvajová linka z roku 1912. V přístavu pak jede tramvaj přímo po pobřeží. Tato nostalgická linka jezdí v půlhodinových intervalech. Přístav Port de Soler leží v největší zátoce na severozápadním pobřeží ostrova. Jde o kruhovitou přístavní zátoku, dobře chráněnou okolními horami a skalnatými útesy. Kotví zde rybářské čluny, ale především jachty a výletní lodě. Přístav se postupně přeměnil na letovisko a výletní cíl. Botanicactus je botanická zahrada s více než 10 000 druhy kaktusů z celého světa a rozsáhlým středomořským biotopem. Pokrývá rozlohu 50 000 čtverečních metrů a právem si nárokuje titul největší botanické zahrady v Evropě.
Palma de Mallorca je hlavním městem španělského autonomního společenství, zvaného Baleárské souostroví. Nejenže je Palma městem hlavním, ale je také největším. Žije zde asi 400 000 obyvatel. Celá metropolitní oblast Palmy má však 500 000 obyvatel, což je polovina obyvatel celého ostrova Mallorca. Palma leží v jižní části ostrova na ploše 213,6 čtverečních kilometrů.